Lidé radotínský! Živá! Drazí poddaní, milí dvořané, přivítejte našeho drahého císaře a krále Karla toho jména čtvrtého. Ať žije král! Pozdravte také praporce městysů a obcí, které se účastní tohoto krásného královského průvodu. Pozdravte praporec radotínský. Pozdravte praporec černošický. Pozdravte praporce dobřichovické. Pozdravte praporec letovský. Pozdravte praporec řevnický. Pozdravte praporec zadnotřebaňský. Pozdravte praporec hlásnotřebaňský. Pozdravte praporec karlštejnský. A pozdravte praporec srbský. Ať žije královský průvod, ať žije král.